Dneska tady mám motor z Miniho Workse, je to B48. Zákazníkovi se stala taková nemilá věc a to je, že mu prolítla ojnice blokem, takže sehnal tenhle nový jetej motor, který teďka budu rozebírat, kompletně ho okovu. A mám tady připravených pár kamarádů, kteří jsou potřeba k tomu, abych vůbec tenhle minimotor rozebral, takže jdeme na to. Motor už mám skoro rozložený, jediný, co potřebuju, tak je vyndat klikovou hřídel, ale je tam samozřejmě problém, protože B48 má protizávaží, který je spřažený s klikou ozubenýma kolama a to ozubené kolo na každý té hřídeli je vlastně nalisovaný. Sundává se takovým speciálním přípravkem, který není nikde k dostání, ani nejsou nikdy žádný rozměry, takže jsem si ho musel vymyslet, nechat vyrobit. Jednu už teda máme vyndanou a teď jdeme vyndat druhou. Je tohle zapotřebí k tomu, aby jsme mohli blok srovnat a převrtat, aby to bylo udělané správně a ne jenom složit tak, jak je a tu kliku nevyndavat.